vážení televizní diváci, ještě se vraťme k té volbě toho prezidenta a proč některé okresy hlasovaly jinak než Praha, kde z více než 70% tuším se hlasovalo pro Petra Pavla a potom se vyskytly různé takové slogany, něco o vsi a lásce a nenávisti a Václavu Havlovi. V dnešním rozhovoru Britských listů máme analytika Stanislava Billera. Pane Billere, jsou vesničané blbí? Já si myslím, že ne, že to takhle říct nejde a stejně jako nejde takhle generalizovat vlastně ani o městech, že by byli chytrý nebo hloupí. No, vy jste napsal velmi pěkný článek o situaci v mimopražských oblastech a já dneska ráno koukám na Twitter Daniela Huleho, který tam poukazuje na to, že přestože došlo k určitým reformám ve věci exekucí, tak pořád jsou exekutoři, kteří vymáhají 100násobek původního dluhu. No tak to je šílené, to je snad Česká republika prostě úplně výjimkou v Evropě. Já vůbec nechápu, jak je možné, že tento zločinný systém mohl v té zemi tak zakořenit. Vy s tím máte nějaké bližší zkušenosti, jak se prostě dívají na dnešní prostě politický establishment, vládu Petra Fialy a tak dále, lidé, kteří žijí v mimopražských oblastech? Já si myslím, že to musíme i trochu rozdělit tu republiku, že není to jenom Praha a zbytek republiky, ale i to, když se vlastně, nebo když se dělí ta země na takzvaná města a takzvaný venkov, tak jednak se liší ty města mezi sebou a jednak i ten venkov, nebo tyhle mimoměstské oblasti můžeme rozdělit vlastně na několik částí podle toho, podle jejich nějaké ekonomické úspěšnosti, podle nezaměstnanosti, podle míry exekucí, podle dostupnosti lékařské péče, podle úrovně škol. A tam možná bychom vysledovali nějaké 4 segmenty, kdy to je prostě, kdy to jsou menší města a vesnice kolem těch hlavních center typu Praha nebo Brno, které jsou provázané s tím centrem. Pak je to takový stabilizovaný venkov, což může být třeba Vysočina, kde sice nenajdeme nejvyšší platy v republice, ale ta situace tam sociálně nebo co se týče třeba infrastruktury, tak je relativně funkční. Pak máme ale takové ty periferní oblasti, které se často hážou do jednoho pytle, co by Sudety, čímž se to jako kdyby všechno má vysvětlit, že protože to byly bývalé Sudety, tak proto to tam dneska vypadá tak, jak to vypadá a nedá si s tím nic dělat, což je asi tady v celém tom českém narrativu to nejproblematičtější, že jsme se s tím, kolik to je, nějakých 80 let od toho odsunu obyvatelstva a více než 30 let od sametové revoluce, že jsme se s tím vlastně smířili, že tohle. Já k tomuhle bych měl jednu možná zajímavou věc, nevím, jestli jste si to povšiml, to proběhlo při diskusi o těch volebních výsledcích, jste se viděl ty mapy, kde v podstatě ten Karlovarský kraj, Ústecký kraj a tak dále hlasovali pro Babiše, byla to úplně jiná, prostě jiný hodnotový systém, ale byla tam jedna drobnost. Na místě, kde vede dálnice z Prahy do Drážďan, tak ty vesnice kolem té dálnice hlasovaly pro Petra Pavla. Tam je prostě jedna taková prostě linie jiný barvy na té mapě. A to by teda jako znamenalo, že tam, kde tu infrastrukturu teda ten stát vybudoval, tak ty lidi prostě se přizpůsobili tomu většinovému hodnotovému systému. Takže to je vlastně lež, když se říká, že vlastně s těma Sudetama se nedá nic dělat, když tam, kde prostě vedla dálnice a kolem toho zřejmě prostě jsou obchody a já nevím, a zaměstnanost a tak dále, tak tam lidi hlasují jinak. Co si o tom myslíte? Jo, toho jsem si nevšiml, ale je to samozřejmě možný i tím, že je to napojený na tu Prahu, takže lidé, kteří tam žijí, tak prostě mají větší kontakt třeba co se týče zaměstnání. A díky tomu. Vidíte, to je zase prostě dopravní obslužnost. Takže pravděpodobně, že tam je ta dálnice a oni případně mohou dojíždět do práce do Prahy přes po té dálnici, tak to taky asi přispívá k tomu, že teda ty lidi nejsou třeba tak schudlí, jako pokračujte v těch 4 oblastech. No.
Bude to tak, no. Jako, tady jde spíš o to, že bychom se už konečně jako měli přestat a soustředit na to, že když jsou něco bývalé Sudety, tak tam lidé vlastně z nějakého důvodu musí volit odlišně a konečně řešit to, jako, co s těmi oblastmi tedy udělat, aby se tam vlastně žilo dobře, aby se tam žilo pokud možno podobně jako ve zbytku republiky, protože Česká republika je vlastně malý, homogenní prostor, a dokonce i relativně bohatý a prostě neexistuje žádný věcný důvod, proč my bychom nebyli schopni pozvednout ty oblasti, o kterých víme, které to jsou, kde přesně jsou, jaké jsou jejich problémy. Máme to extrémně přesně zmapováno, co se týče všech dostupných dat. Jediné, co chybí, je vlastně vůle na úrovni státu, to znamená vlády, a je v podstatě úplně jedno za ty uplynulé dekády, která vláda to kdy byla, protože ten přístup všech vlád byl identický, to znamená nějaký. To je velmi zajímavé. Vy jste v tom článku psal o tom, že lidi trpí nejen teda špatnou dopravní obslužností, že třeba autobusy prostě vůbec nejezdí veřejné dopravy nebo jezdí velmi nesystematicky. A druhá věc, a o tom také píše náš korespondent Petr Harašín z Orlové, že tam jim sebrali nemocnici, bylo to teda hnutí ANO, přesto oni teda hlasují houfně pro Babiše. A vy o tom píšete taky, že prostě jsou oblasti, kde lidi nemají přístup k nemocnicím, že kdo si mě nedávno psal, že většina českých lékařů je ve věku kolem 55 nebo výše let a že tohle bude velký problém, ale samozřejmě vy poukazujete ve vašem článku na to, že teda jsou oblasti, kde teda ty lékaři vůbec nejsou dostupní a tyhle ty věci. Proč se říká, že jako když kdokoliv řekne, že by prostě měla mít vláda nějakou strategii investiční a tak dále, ať už je to třeba ohledně obnovitelné energie, což by mohlo přinést lidem obrovské teda platy a tak dále, a potom umělé inteligence počítače, když někdo poukáže na to, že by měla být systematická ekonomická strategie, tak to je levičáctví a komunismus, myslíte si taky, jo? Nebo proč je tohleto v té České republice, tento přístup? Já vlastně nevím, jestli na to jde ještě dneska odpovědět, jakože proč, protože jako nějakou dobu, že se samozřejmě odkazovalo na to, že je to komunismus a podobně, ale my už jsme tak daleko od toho takzvaného komunismu, že už to nedává ani jako berlička žádný smysl. No ale vy jste možná v Praze nebyl, když Piráti chtěli zjišťovat, které jsou prázdné byty a ozvali se šílený křik, to je komunismus, takže je to sice daleko, ale jako strašák to pro mnoho lidí ještě pěkně působí. Já si myslím, že jako těch důvodů je celá řada. Jeden z nich určitě bude i ten, že vlastně to české vládnutí jako takové je extrémně nesystematické, že pokud my máme země, ke kterým bychom mohli, nebo třeba i vzhlížíme směrem na západ, nebo spíše sever, kde ty vlády jsou schopny se domluvit na nějakých dlouhodobých výhledech v řádu dekád, kam ta země se má posouvat a co se má dělat. A pokud chceme něco udělat s periferními oblastmi, ať už vnitřními nebo vnějšími periferiemi, tak to není projekt na jedno vládní období. To by bylo prostě extrémně vlastně nepopulární, protože to znamená obrovské prostředky, které se vrátí v nějakém velkém, dlouhém časovém horizontu. Na tom musí existovat politická shoda, že tohle je priorita, do které se musí investovat, s tím, že nám to přinese v budoucnosti nějaký benefit. A tohle se vlastně teď už začínáme čtvrtou dekádu v tom demokratickém státě a tohle se dodnes ty politické strany nenaučily takto přemýšlet. To tady prostě neexistuje a proto z jejich pohledu nedává žádný smysl tohle ani slibovat v těch volbách v podstatě, ani se o to pokoušet. Vlastně tady žádný reálný a relevantní návrh na to, co dělat s těmi takzvanými bývalými Sudety, vlastně nikdy nevznikl. No potom Saša Ulová poukazuje na to, že jak lidi chudnou, a vy se o tom zmiňujete taky, sice tam kritizujete Pavla Šafra, že ten je podobně jako část pražské kavárny úplně jako mimo a říká, jak všechno je v pořádku a lidi vůbec jsou vlastně bohatí a ve skutečnosti statistiky poukazují na to teda, že lidi chudnou, tak Saša Ulová poukazuje na to, že spousta lidí je ohrožena a nejen Saša Ulová, já to slyším z celé řady dalších tím, že prostě jim hrozí ztráta ubytování v důsledku toho, že se prostě byty za prvé se nestaví a za druhé se staly prostě komoditou, do které se investuje. A tohle je taky problém, kde teda vláda nemá žádnou strategii. A co teda bude, nebo jak to bude s tou destabilizací té země, jestli prostě celá nižší střední vrstva skončí na ulici, nebo jak to bude? Víte něco o tomhletom problému hrozící chudoby nebo hrozícího vystěhovávání lidí, kteří přestávají mít na činži? No,
To prostě uvidíme, no. Jako tohle, já si myslím, že tahle ta hrozba je těžko představitelná právě, já to nechci tak zobecňovat na celou Prahu, ale tak je to nějaké jenom symbolické označení, kam si můžeme zařadit část těch politických a mediálních elit, pro které je obtížně představitelné, že když vás někdo vystěhuje, tak se nemáte kam jinam vlastně nastěhovat, že jako kdyby přicházíte o jakoukoliv možnost toho bydlení a už jenom ta hrozba, která nemusí nastat, je extrémně stresující, destabilizující a jako taková vás paralyzuje. No tak teď jsem právě jedna paní sociální pracovnice psala na Twitteru, že prostě když vás vyhodí z bytu a dvojice manželská skončí na ubytovně, kde prostě jsou, tak se platí 15 tisíc za měsíc za to, jo? No tak to teda je dobrý, jako. Tak kde, no nic, nebudu pokračovat. A ještě druhá věc, kterou jsem se, možná já vám dávám nezodpověditelné otázky, pane Billere, ale prostě druhá věc, která mě fascinuje, je, v Čechách většina médií jsou vlastněná teda těmi oligarchy a ti prostě jak si určují české veřejnosti toho, co se ta veřejnost má zajímat. A takže ty věci, o které skutečně jde, jako zůstávají mimo zájmu. A já mám takový, prostě třeba je tady ten problém těch teda exekucí. Saša Ulová poukázala v tom rozhovoru na to, víme to dávno, že 800 tisíc až milion lidí je postiženo exekucemi. Když vezmete rodinné příslušníky, je to čtvrt celého obyvatelstva, 25%, jako jak je možné, že tohle, že to je neuvěřitelně destabilizační prostě efekt a jak je možné, že to prostě ty lidi vůbec nevzrušuje a oni se vzrušují tím, že Petr Pavel, když byl v ústředí na to, tak si po sobě myl hrnek. To je hlavní zpráva dne, no co to je tohleto? No, a ještě já bych tomu ještě přidal jako téma, které teď podle mě ještě vůbec pořádně nebo ne úplně proniklo do médií a to je vlastně to extrémní zdražování potravin, které dopadá vlastně, což souvisí s tou chudobou, které dopadá na obrovské množství obyvatel, aniž by se k tomu vlastně vláda nějakým způsobem stavila nebo měla k tomu nějaký plán, jako třeba mají v sousedním Polsku, kde už vlastně rok platí, že na drtivou většinu potravin není uvalena žádná daň. A to je jedna věc. A ještě když jste zmiňoval ty média, tak tady bych zmínil jako takový smutný fakt, že vlastně už je to dlouho, co skolabovali vesměs všechny regionální média. Tam vlastně zůstaly jen také pozůstatky deníku, kde už v podstatě píšou jenom o bouračkách a to je vlastně skoro všechno, nebo o nějakých jako městských a vesnických slavnostech, ale to už není jako reálná žurnalistika. To znamená, že i proto ty problémy vlastně z libovolných regionů mají velký problém se dostat do toho hlavního zpravodajství, protože tam skoro není nikdo, kdo by je podchytil, kdo by o nich referoval a dokázali potlačit dál. A pro ty centrální redakce je vlastně, jednak je to časově náročné, je to finančně náročné, je to personálně náročné, jako vlastně poslat nějaký tým přes na druhý konec země a tam ho nechat pracovat nebo na něco přijít. No tak a proto je pro ně daleko, daleko užitečnější a vlastně vděčnější ohledně clickbaitu, když píšou o tom, že si mil Petr Pavel v ústředí na to hrnek. Já jsem teď byl ve slovenské televizi, něco jsem tam povídal o Severním Irsku a předtím byl právě dlouhý shot o Petru Pavlovi, tak jsem viděl teda z českých televizí, jak prostě hordy novinářů, prostě dav chodí všude kolem Petra Pavla, no tak pro boha, teď to je úplně, to je jako, teď je to komické, no promiňte, no. Dobře, ale tak co teda dál? Jako, jak já to vidím velmi, velmi pesimisticky, protože zůstávají neřešené problémy, jakým způsobem prostě nějak tu společnost vyburčovat, aby tyhle ty věci, o kterých se velmi závažně zmiňujete vy, a nejen vy, prostě se dostali do centra pozornosti a lidi se tomu věnovali. Mně asi nenapadá nic, než že musí přijít nějaký sociální výbuch nebo zase nějaká velká demonstrace v Praze, aby to upoutalo pozornost médií a politiků, kteří jsou nyní ve vládě. Jinak nevím. Je jeden z těch komentátorů, což je ve Slezsku, nám napsal, že jak ty Sudety byly obydlené v těmi Němci, tak možná by se to mělo předat Německu,
protože to Německo by se o to sociálně daleko víc postaralo a totéž psalo o tom Slezsku. Říkal, my tady všichni jsme vlastně dvojazyční, mluvíme polopolsky a nám by nevadilo, kdyby jak byla ta hádka v těch 30. letech o tu část té České republiky, kterou chtělo Polsko a potom to nakonec připadlo Československu. Tak vraťme to tomu Polsku, oni se o to postarají daleko lépe. To je zajímavé, že už to jde tak daleko, že někteří ty lidé v těchto oblastech, nechci generalizovat, to byl možná jenom jeden hlas, říkají, tak když vy se o nás nepostaráte, tak proč my musíme být v České republice? Já bych tady byl jenom skeptický u toho Slezska, ze kterého já vlastně pocházím a mám tomu docela blízký vztah. Tam je totiž problém taky v tom, že za tou hranicí v tom Polsku je ta ekonomická situace horší než v Česku, takže to by tam úplně nepomohlo. Tam funguje u těchto příhraničních nebo aspoň trochu blíže k hranicím, u těch regionů minimálně to, že Češi jezdí samozřejmě do Polska masivně nakupovat potraviny, protože je to výrazně o třetinu až polovinu levnější, což prostě pocítíte, ale nejezdí tam. A proč je to levnější v tom Polsku, když přece ta výroba musí být stejná? Jako, nebo... Já to jenom dokončím, protože nejezdí tam za prací, protože ty platy, ta nezaměstnanost je tam relativně vyšší, platy tam jsou podstatně nižší, takže to funguje spíše obráceně, že lidé z Polska spíše mají tendenci jezdit i do těchto regionů, hledat tu práci, anebo pracovat třeba na stavbách nebo i stavební firmy. A ty potraviny tam jsou levnější, nejsem na tom expert, jeden důvod jsou ty daně, kdy ta daň na potraviny v Polsku je z 90% prostě nulová, tak to je jedna věc. Druhá věc jsou ale také ty nižší platy, to znamená, že ti, kdo pracují v tom potravinářství, prostě dostávají nižší platy. Určitě v tom budou hrát roli i nějaké subvence. A třetí věc, kterou bychom ale taky měli zmínit, je, že i když z našeho pohledu, z toho českého, to vypadá, že v Polsku extrémně levně, tak ta situace Poláků s jejich platy a s jejich mzdama je taková, že pro ně je to pořád drahé. Jo. Takže varování, když mluvíte o tom, že 90% potravin v Polsku není podrobené DPH, tak já jak mluvím s vámi z té Británie, tak v Británii taky samozřejmě nejsou potraviny podrobeny DPH, teď to by bylo šílený, to nikdy nebylo. Jako, jo. Ještě taky knihy ne. Protože ale to myslím, že v Česku tak je. Ale to je jedno, to je jiná dlouhá historie. V Česku je teď plán, že se vlastně bude zvyšovat DPH na knihy. Teda. To jsem slyšel, ano, no, to je šílený. No. Tak ano, daně se zvyšovat nebudou, když zrušili superhrubou mzdu, takže schodek se bude řešit tím, že se to uvalí na ty nejchudší zvýšením té DPH. To je opravdu chytrý. No. Asi podobně jako rozhodnutí teď v posledních dnech dělat volby jenom v jeden den, a to pracovní. To taky není nikde v Evropě. Prosím vás, kde na to ty lidi chodí? Co je to za lidi v té vládě, promiňte teda? Já vůbec nevím. Vážení televizní diváci, děkujeme vám za pozornost. Pane Billere, děkujeme vám mnohokrát za váš čas. Naschledanou. Mějte se hezky, naschledanou.